Ahoj, teď bude Winter Dance. Winter Dance. Ale moc, všichni si kupte CDčko. Řekni mi, že tady máš 4 buchty. Jedna se tak, ty může je tady 8 kos. Zase půjde si rád, to zůstává. To s tebou na věky budeš v mém srdci uzamčená. Ty jsi teplej, fakt. Zůstaneš má, jsi moje máma. Tak dost, marníme tady Honzovi čas. Já mám nádev vše rád. Dej to sem a mazej k tomu mikrofonu. Já to nejdřív musím, já tam chci být něco udělat. Ok, vyfoďte se, usmějte se, zamávejte. Something to live for. Ale je to dobrý. Já jsem zapomněl. Ty jsi se tak umysl sám s sebou, až si zapomněl. Přesně jsi říkal, tyhle, to jsem to tak nandal, jo. To je nějaký borec. Tak ještě jednou, prosím. Sám se. Tribulations inside of you, Dave. A tam live už to nemusí být tolik, jo? Tam je ty vole, co nám do toho kecáš, to je taky dobrý pokus to byl. To bylo, že to jenom pouštěl. Jo? To proč jsme zpívali, ty vole? Přičemž jsme to tak dobře naspívali teď. Honzo, něco pro to mám, počkej. Ne, tak aspoň něco. Ta kamera má zpoždění, hele, koukni. Má, no. Je, tam bude vidět, jak se dloubou v nose a hrabou v zadku. To bude super, to bude pecka. Taky něco. Škoda, že to neslyšíte. No víš to, oni mi tady užerou tu svačinu a pak budou zpívat. Satisfaction. Nej. Do kamery, prosím vás, běžíš. Já se tady orientuju nějak. Do toho se nebojte fakt opřít, jo? Satisfaction. Ha. Ne, ne ha. I druhý Honzo to naučím. Pomoc. O to už moc nejská. Servant God! Servant God! No to bylo moc brzo. A teď přijde ta veselá část. Ježišmarja. Máte nějakého panáka? Jaký důrazy tam máme? S kamarádem metanolem. Sweet. A co tady teda? Sorry. Já se napiju, moment. 8 prstů, jo? 3, 4, raz. Hele, tady mi to jde, ty vole. Tohle. To budou dobrý záběry. Ahoj, my máme čau. Tak tam musí pak přidat. Tak tam jsem se fakt moc neprosadil. No to bude potichu. Je vidět, kdo tady umí zpívat, no. Tady to nejlepší. Takže můžeme. Čas se vychrochtá. To byla Káťa. Jej! Koukejte si do kamery. A teď se budeme objímat jako, nebo? Ne. A skákat jako? A skákat a objímat. Hej, skákej, hej.